Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím a vítám. Mým dnešním hostem je předseda krajské organizace Královéhradeckého kraje Trikolory, pan Petr Vrábník. Vítejte, Petře. Děkuji za pozvání, zdravím všechny. Rádo se stalo, my jsme se naposled viděli před volbama, jestli souhlasí. Ano, je to přesně tak. Dneska máme teda už nějakou dobu po volbách, 2 měsíce. Jak jste s těmi výsledky letošních sněmovních voleb spokojení? Tak samozřejmě bych si přál, aby jsme tam měli víc zástupců Trikolory přímo volených než jenom 2. Bohužel stav je takový, že samostatně jsme kandidovat nemohli, proto jsme kandidovali vlastně za SPD. A s tím výsledkem jsem víceméně spokojen. Jsem i spokojen s kroky vlády, která vlastně vznikla před 2 dny a už stihla udělat věci, které jsou pro mě naprosto kardinálně a zásadně důležitý. To znamená emisní povolenky a odmítnutí migračního paktu. Já už jsem vlastně spokojený. No, v zásadě v dnešní době zakládat stranu politickou není to vůbec jednoduché, že? Motoristům se to podařilo, že jako relativně mladá strana, že uspěli takovýmhle způsobem a je tam řada jako faktorů, která jim pomohla. Vy vlastně v tom propojení těch sil s SPD, Svobodnými a Pro jste takhle uspěli, že 2 vaši kvalitní lidé, bych řekl, se dostali do sněmovny, což si myslím, že paní Majerová, ta tam padne jak výkon poklicena hned, jak se říká, ta už tam že byla, má nějakou praxi, myslím si, že si vedla velice dobře a že tam u ní je jako naděje, že bude pokračovat, když to tak řeknu, v přerušené práci v té sněmovně. Je to skutečně tak, no. Já jsem rád, že se tam dostal i pan Ševčík jako velký odborník a ekonom a navíc on je, řekněme si to lidově, huba prořízlá, takže dokáže své názory, postoje prodat. Říct je tak, aby je pochopil v podstatě každý. Pan docent určitě patří mezi takové ty takzvané těžké váhy, jak se říká, a určitě velice je to dobře, že uspěl, že se tam dostal, protože takovéto typy lidí tam potřebujeme, že on nejenže má jako přehled, vidí mezi řádky, vidí do těch čísel, rozumí tomu, je schopen z toho vyvozovat důsledky, co který krok způsobuje ve smyslu ekonomického. Takže to taky velice kvituju. Myslím si, že dostal taky docela ranec hlasů, že ta podpora byla značná. A jak říkáte, má tu odvahu koule, jak to nazvem, mluvit i docela jako drsně někdy, natvrdo. A myslím si, že je to zkrátka potřeba kolikrát, jo? Že mnozí lidé nějak si nedají říct, dokud trochu na ně se nepřijde trochu s berlou, nebo jak to nazvat. Já jsem za tenhle stav těch lidí, kteří tam teď jsou, z našeho politického spektra, velmi rád, protože to je obrovský rozdíl v rétorice. Ty věci se teď říkají napřímo. Není to tak, že by někdo, jako jsme to byli zvyklí od původní vlády, někdo velmi dlouze mluvil, tak, aby nám nezdělal nic, anebo aby to tak zaobalil, aby se z toho případně, kdybychom se domáhali odpovědnosti, z toho mohl vyvinit, že on to takhle neřekl, protože on to myslel úplně jinak. A teď jsou ty věci řečený napřímo, jasně a stručně a to je pro mě čerstvý vítr v politice. Druhou šanci dostalo hnutí ANO, docela značnou, druhou příležitost. Jaké vidíte nějaké klady, zápory, případný rizika této strany, pana Babiše? Je to pro nás důvod jako být v pohodě, nebo myslíte si, že potřebujeme bdít nad tím, s čím přijdou, co budou dělat? Jak to vidíte? Tak já si myslím, že nad politikou obecně je potřeba bdít a nad politiky, kteří jsou u moci a ve funkcích
o to víc. Vzpomeňme si trochu na dobu represí, útlaku, to znamená dobu covidovou. Tohleto panu Babišovi, včetně mě, spoustu lidí neodpustilo. Ano, může argumentovat tím, že tak jednali všude, že se nevědělo, co se bude dít. Ale spousta politiků se za ten stav a za to, jak to bylo, omluvila a přiznala chybu, že to tak být nemělo, nemuselo. Byly 2 cesty, byla švédská, to znamená promozování, a byla tam a ta druhá, tý represe a toho útlaku. Bohužel jsme si zvolili tu represi a útlak a jak říkám, nikdo se za to neomluvil a to si myslím, že je taková nit, která se táhne dál a je to taky informace o tom, že tahle vláda, která tam je znova, protože většina těch ministrů tam je opět, je schopná spustit represi a útlak, jako to udělala tenkrát. Takže ano, buďme ostražití. Já si myslím, že to je nutný. No tak určitě do té doby od roku 1989 žádná vláda, jestli mě paměť neklame, ona mě také někdy klame, tak takový jako postoj šikany, omezování, zaklekávání i na firmy, i potom na lidi ve jménu covidu, tak vlastně tady neprováděla, že? Takže je to trochu takový jako, trochu mám zježené chlupy a budu dělat rozhovory i s lidmi z ANO, tak uvidíme tedy, jak si povedou. Jistě jsou tam taky nějací kvalitní lidé, ale je otázka, co zvítězí. Tak proto je dobrý, že tam ANO není samovládce, ale že tam má i ty další subjekty, které ohlídají to, aby to nějakým represím k něčemu, co bychom nechtěli, nesměřovalo. Takže já jsem vlastně rád, že tam je takové složení. Poté, co teda volby dopadly tak, jak dopadly, tak relativně po krátké době máme tady novou vládu, což bych řekl, že to trochu vypadalo, že se to může táhnout do ledna, února. Tak za to myslím, že jako občané jsme rádi, že tohleto proběhlo. Máme tady nového předsedu sněmovny, pana Okamuru, Tomia, který teďka nedávno navštívil Slovensko. Jak vidíte, hodnotíte tu jeho návštěvu a té skupiny, se kterou na Slovensko vyrazil? Tak vyrazil tam jako šéf sněmovny, to znamená 3. nejvyšší persona politická v republice. Jsem rád, že se navázalo na tu tradici těch prvních cest na Slovensko a ne do Bruselu. Takže ta spolupráce by zase měla být lepší, než byla za dob vlády Petra Fialy, kde ty vztahy dostávaly slušně řečeno na zadek výrazným způsobem, protože ty cesty naše a Slovenska se trošku významně rozešly. Takže já jsem rád, že tam ten pan Okamura, předseda sněmovny, vyrazil. Pokud jsem to zaregistroval správně, tak dnes jsme tady měli návštěvu výměnou, to znamená, přijel tady předseda slovenského parlamentu, bohužel v médiích jako Česká televize a většině ostatních se to nějak nezdůrazňuje, protože tam se víc zdůrazňuje to, že naše opoziční banda tam vyrazila na to, aby tam škodila současné vládě, aby podpořila slovenskou opozici. Jsou to takový podkopávání stoličky, okopávání kotníků. Je to takový, mně to přijde takový směšný, trapný. Jedna návštěva oficiální a druhá návštěva je neoficiální, taková truc návštěva. No. Je to taková přihlouplá politická dětská hra. Teďka nedávno pan Nohavica vypustil takovou písničku novou mezi lidi. Za všechno může Babiš, Putin, Nohavica.
když to tak jako shrnu, tu píseň osobně se mi velice líbí. Myslím si, že vám také, že možná i divákům, že poukazuje jako dost na to svalování vin odcházející nebo končící vlády Petra Fialy vždycky na někoho. Jak sám vidíte takovýto moresy jakoby neférového, nezodpovědného chování, kdy se vždycky hledá viník a je snaha svalovat vinu na někoho druhého a vlastní chybu neuznat? Přijde mi to velmi dětinské, to je jedna věc. Druhá věc je, jestliže si nepřiznám chybu, nejsem schopen se z ní poučit a budu ji muset opakovat. A to by od vrcholného politika takhle být nemělo. Že jo? Já souhlasím s odvolatelností politiků a byl bych rád, i kdyby politici měli nějakou zodpovědnost za svoje fungování vůči občanům, jak ekonomicky tak právně. Miloš Zeman, bývalý prezident, kdysi napsal a vydal knihu, nebo vydalo ji asi nějaké nakladatelství, jmenoval se to nějak Jak jsem se mýlil v politice. Tak. A osobně jsem velice kvitoval, že máme někoho z předních politiků, kdo umí takhle jako lidsky se postavit k určitým věcem v životě a umí jako přiznat, vyznat, v něčem jsem se pletl a změnil jsem pohled. Ano. Myslíte, že potřebujeme takovýhle přístup od těch našich vrcholných politiků, nebo jak se vám to u Miloše Zemana líbilo, tady ten styl? Tak já jsem svýho času za dob Klause byl extrémním nepřítelem Miloše Zemana, to jako mnozí byli jsme polaritně každý na jiné straně barikády. Pak jsem ho pro mě vnitřně neuvěřitelně jsem mu tam házel hlas jako prezidentovi, takže ano, je to, nemusíme spolu souhlasit, nebo jemu jsem asi ukradený, ale nemusím s každým člověkem souhlasit, nemusím souhlasit s některými názory pana prezidenta Zemana, ale mám vůči němu velký respekt. To, že dokázal ty věci pomenovávat, že dokázal říct, tohle nebylo správně, tady jsem se spletl, za tímhle si stojím. Je pravda, že v podstatě ta knížka vyšla až po jeho prezidentském ukončení prezidentské činnosti, takže on věděl, že už znova do politiky nepůjde. Ale on takhle fungoval v podstatě během doby, kdy byl ještě prezidentem, dokázal ty věci říkat natvrdo, napřímo a uznat svou chybu i při rozhovorech v médiích. No, mně osobně je to velice sympatické a když se třeba dívám na Petra Fialu a tu jeho partu, kteří nám teďka 4 roky vládli, tak jejich hodnocení, když jsem viděl ty videa, je, že byly úspěšná, skvělá vláda a nějaká teda solidní sebereflexe tam ji jako nevidím, nebo se pletu. To se určitě nepletete. Já mám i politické stránky na Facebooku a tam jsem dával příspěvek hned, jak jsem tohleto viděl. O samochvála smrdí. To si myslím, že to, vykládat jenom o tom, my jsme byli ty skvělí, my jsme to dělali dokonale, my jsme neudělali žádnou chybu, to je absurdní. A navíc, když to vidíme to kolem sebe, že? To, jakým způsobem vládli. A dopadá to na nás každý den. Já právě nevím, jestli pan Fiala už nepřepnul na jiný kanál, na nějaký třeba jako ochotnické divadlo, že už jako si dělá jakoby srandu z nás, nebo oni asi dělali samozřejmě během ty 4 roky, jo.
Ale Ano, teďka to nějak jako vrcholí, nebo jak to nazvat, mají takový vyvrcholení toho svého působení, no. Tak byla to derniéra, tak to muselo být s velkou parádou. No, je mi z toho špatně, já bych vám řekl pravdu ještě teď, když trošku na to si vzpomenu. A samozřejmě ekonomika, která jede na steroidy, na dluhu obrovským, tak je mnoho lidí, kteří z toho profitovali a profitují, z toho dluhu, který Profitovat budou. A profitovat ještě budou. Za naše peníze. I mě píšou lidi, že zprávy, že ten dluh je v pořádku, že bychom měli se nebát si dělat dluhy, takže jim k tomu píšu svoje. Jak to vidíte, jako to zadlužení Petra Fialy, který tady nám vyrobili? To zadlužení je gigantický a hlavně ten další rozpočet a další rozpočty počítali s tím, že ten dluh bude pokračovat. Tam se vůbec neuvažovalo o tom, že by se měl zmírňovat a chválit se, že jsme došli k jakému ekonomickému růstu za tak ukrutný peníze, který nejsme schopní splácet. To byly v podstatě ODS a ta parta, která tam teďka vládla, byli největší kritici minulé Babišovy vlády a už teď křičejí, že budou hlídat to, jak bude hospodařit on, že to nehlídali u sebe. Že po nich zůstaly v podstatě nejenom dluhy, které zanechali státu, ale i dluhy, které zanechali ve státním rozpočtu. To se dneska projevilo, že na ministerstvu dopravy 60 miliard, to jsou gigantické peníze, že se zastavily stavby, které jsou pro naši ekonomiku naprosto zásadně důležitý. Infrastruktura, to nedělali pro nás, to dělali proto, aby se mohli pochválit a jsem s tím znechucený. Z těch věcí, co se týče toho státního rozpočtu a toho gigantického dluhu, který nám tady nechali, z toho jsem rozezlený a naštvaný a znechucený. A ještě jakým způsobem se předávala vlastně ta vláda, jak se ten státní rozpočet, to byl státní rozpočet, spousta mlhy, jaký se předával současné vládě, nechutný. Ale vypovídá to něco o tom, jaká ta vláda byla, jak to s náma mysleli, že nemysleli na občany této republiky, proto budeme teď žít nějaký čas v rozpočtovém provizoriu, ale záleží jim na to, aby se zavděčili svým mocipánům bruselském. V poslední době vychází najevo různé kauzy na Ukrajině, které vypovídají opět o obrovské korupci a rozkrádání finančních prostředků, který díky teďka tomu konfliktu, té válce na Rusko-Ukrajina, který tam běží, zároveň návrhy některých nevymysleli, když řeknu psychopatů z Německa, Francie a podobně, řešit to stylem, že jednak máme pomáhat dál a zároveň, když nemáme, což my, že jsme v obrovském dluhu jako republika, to znamená, že my nejsme schopni pořádně řešit ani svoje věci, tak snaží se navrhovat obrovské zadlužení evropských států ve jménu pomoci Ukrajině. Myslíte si, nebo jak vidíte tadyhle ten trend, ten mores, tadyhle takový ty praktiky, jakoby dělat další sekery na úrovni Evropské unie ve jménu pomoci Ukrajině? V podstatě to je principiálně úplně stejný, jako hospodařila Fialova vláda tady v republice. Hlavně musíme nalejt peníze do Ukrajiny, ber kde ber. Občan to zaplatí. Tady to, co dělá Evropská unie, kterých byl blištivý Péťa, pouze pohůnek, tak víceméně to jede ve stejném gardu, akorát, že ve větších rozměrech. To je identický. Ten souběh těch věcí tam jsou. To, že Ukrajina obrovská korupcí prolezlá žumpa, to věděli všichni celou dobu.
Ten konflikt je strašný, měl skončit dávno, bohužel pan Johnson se postaral o to, aby to tak nebylo. Dopadne to stejně, jako to mohlo dopadnout, nebo dopadne to mnohem hůř, než to mohlo dopadnout tenkrát, protože nemuselo být, hovoří se o 1 milionu až 1,5 milionu zabitých Ukrajinců, samozřejmě tam přibližně stejné množství, nepředpokládám, že by tam byl gigantický rozdíl, bude i ruských vojáků, každý zmařený život je prostě špatně a zmařený život za tímhle účelem hrozný. Já jsem byl 18 let v dobrovolných zálohách, teď pan náš prezident říká, že by občan vzal zbraň, když by republika byla ohrožena. Já bych to neudělal. V současné chvíli bych se postaral o to, abych bránil vlastní rodinu, ale to, že bych tady bránil vládu, že bych tady bránil korporátní majetek, já si myslím, že se hluboce mýlí. Ty věci jsou propojené, jestliže my nebudeme dbát na pronárodní myšlení, na informovanost dětí o historii, o tom, co nám tady předci zanechali, určitě lásce k vlasti, tak proč by měli brát zbraň do ruky a bránit tuto republiku? Protože oni si neuvědomují, mě je přes 50, ale jsem sice ještě trošku ve vojenském věku, ale já to rozhodně nevytrhnu. Ty kluci, kteří by šli do zbraní, těm je 18, těm je 20, těm je 25, 30 a tato generace už nemá pro národní cítění, vlastně ta už byla vychovaná v tom, že jsme evropští, ne čeští. Takže vlastně tam není to cítění pro národní u většiny z nich. To nechci to brát jako paušálně. Samozřejmě je tam spousta lidí, spousta dětí Trumpů a spousta dětí vojáků a spousta dětí lidí, kteří mají to pro národní cítění, ale nemyslím si, že by se všichni chopili zbraní a šli bránit tuhle vlast naši krásnou. Určitě je to třeba obnovit určité věci z pohledu výchovy i toho, co ty mladí slyší od nás, od rodičů, prarodičů, z médií. Hejte se, když tady vidíme nějakou korupci na Ukrajině, fakt děsivé tam věci, různé velké i krádeže, zneužití dávek ze strany Ukrajinců některých, kteří si sem jezdili pro opravdu značné sumy, které získali bez práce. Hejte se, v posledních měsících máme tady řadu kauz typu Dozimetr, Bitcoin, teďka Ukrajina. Jak moc jste spokojen s prací České televize, která by měla solidně veřejnost informovat o nějakém okolí, zákulisí těchto kauz, vyšetřování, přidávat nějaké informace? Myslíte, že to dělá dobře, anebo to spíš vymlčuje a nedělá? Tak Česká ruka je mediální nástroj té končící vlády vlastně, takže se k tomu staví, jakože se ty věci vůbec neudály. Proto si myslím, že si Česká televize nezaslouží příspěvky žádný naše, protože to není televize pro všechny občany a pro všechny politické strany. To je mediální stroj pro jednu stranu, pro jednu vládu, no, pro liberály nedává prostor nikomu jinému. A já si myslím, že Česká televize v tomhle směru naprosto selhala. No, vidím to podobně. A co vy, vážení diváci, jak to vidíte, pište do zprávy. Určitě se tomu budeme také více věnovat. A zároveň na konec rozhovoru, pane Brábníku, máme tady adventní čas. Máte nějaké přání, nebo co byste popřál divákům v tomto období? Tak já bych jim popřál, ať nepropadnou tomu vánočnímu šílenství, ať si uvědomí, že to je doba klidu a míru
ať se sejdou se svými blízkými u vánočního stromečku a pak v následujících vánočních svátcích, ať si vlastně uvědomí, že to je křesťanský svátek, byť vychází z našeho pohanství, ale je to svátek slunovratu, optimismu, nových začátků, takže doufejme, že i s touto vládou přijdou nové začátky, ty lepší České republiky a že pak následně vstoupíme úspěšně do toho roku 2026, kde všem přeji pevné zdraví, osobních i pracovních úspěchů, ať se máme líp. To zdraví je samozřejmě nejdůležitější. Teď před chvilkou jsme se bavili o tom, že jsem si prošel letos trošičku drobnými úrazy, tak nepřeju to nikomu. Ať se nám daří. Dobře. Děkuji vám za přání i za návštěvu. Já děkuji za pozvání a hodně úspěchů. Díky moc, vážení diváci, vám také za pozornost a těším se na vás příště. Mějte se dobře.